Ahoj lidi, vítám vás u dalšího videa. Dnes vás tady ukážu, jak si stáhnout Camtasia Studio 8. Můžete najít 9, ale ta 9 bude určitě lepší, protože ji tady používám. Tak si vyjedete na stránku, kterou budete mít v popisu videa. Budete mít v popisu videa a zrovna přesně na té stránce. Takže já si tam napíšu Camtasia Studio a dám to dole a to mi vyhledá. Tak, dal bych si tohle, protože já už to mám nainstalované všechno. Tak už to tady mám. A ještě to vám ukážu ještě v přeslu, ještě to mám taky dám do popisu videa. Tady si napíšete ani to nemusíte psát, protože tady máte 8. Kdybyste chtěli 9, tak napíšete samozřejmě studio.9 a to x nemusíte psát. Tak jo, jsme na konci tohoto tutoriálu a čau.